Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michael Richtstein. Michal Richtstein, pro méně kulturní, významný český malíř, ilustrátor, grafik, výtvarník v současné době. Učitel jsem býval a učitel, profesor čas. Na akademii výtvarných učitel, takový, to. Ale v současné době máte výstavu v jízdárně Pražského hradu? Ano, ano. A vašemu jubileu. Jsem spokojený, že jsem získal tento obrovský prostor. No, já jsem někde koukal, že jste o tom snil. No tak před 10 lety. No já měl k 50 nám výstavu v Míčovně, pak 60 nám v Národní galerii a tam jsem snil, jelikož je dost nízká, že si vystavím velké obrazy v adekvátním prostoru a naštěstí se mi to podařilo, byť teda 70 nám, no, takže. Co byť, jako? No byť, aspoň tak. No, no ne, tak no. Jsou lidi, kteří mají 80 a neměli to, že jo? No to ne. Musíte hledat vždycky slabší verzi hned, no. Ano. No, ano. Ale tak druhá pravda je, že já myslím, že vy jste, vaše. Nebo že vy můžete být spokojený s tou svojí tvorbou. Já jsem si našel některé kuriozní takové věci, které mě zaujaly. Jo, tak to je krásný, tak to vám to mě dáte. Takový, to jsem vám přinesl, taková jako procházka tomu poslední prací. Jsou to katalogy z mých posledních 3 výstav. Jedna byla na Slovensku, druhá byla ve Špalově galerii a jedna je jízdárna. Teda, no. Tak děkuju moc krát. A já vám teď přečtu, co jsem si našel, co mě zaujalo. Jo, protože tak je pravda, že vy jste samozřejmě maloval už za komunismu, což bylo obzvlášť zajímavý, že jo? No tak ono to tak zajímavé. A přinášelo to různý úskalí. Zajímavý, ale jako úplně nebylo. Ne, ne, tady, dávejte pozor. To říkal, myslím, váš pan kurátor. Zajímavý je to až dneska. No dneska ano, to je to zajímavý, že... Ne, ale že vy jste diplomoval s prací Náš Branýřov. Brnířov. Tak je to blbě. Ano, ano. Tam ale to souvisí s tím, že to nikdo nezná, ne, tam, Brnířov. No, Brnířov je velice známá obec. Máte protože... tam sochu nějakou? Ne, pozor, mám tam takový kámen v prostředku obce a jsem na stránkách v obce jako atrakce. Jo. Ale pozor, Brnířov tam bylo první JZD v republice. To je jedna z nejznámějších obcí po této stránce kolektivizace. V republice. Takhle, co je tam poblíž jako takový nějaký lidský město? Domažlice, Klatovy, Gdyně. Jo, to je tajle Domažlicko jako. No, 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 to je Chodkovo, rázovitá oblast. No, ale tak vy jste diplomoval souborem Náš Brnířov, ano, teda, ano, to si pak opravím. Ano, ano. Což a, bylo zemědělství v podstatě. To bylo zemědělství. No a oni vám teda na základě toho... Ano. Vy jste teda to zemědělství... Já jsem si ho dělal tak, prý, jak to bylo, sám, protože jsem na té farmě pracoval. Sám jste prý vyřadil obraz souložících zemědělců. No, tak jako... Ten jste vyndal sám. Se tomu nebyla úplně příznivá ho prezentovat. Teda, a to, jako. Jo, a chtěl jsem se ptát, to jste zažil, ne? No podívejte se, když jste vlastně... V tom procesu, jo, když já jsem dělal, že jo, tak ano. Co jiného se dělá, než se vypráví košila ty historky, no, že jo, ty chlapy s těma ženskýma ano. Trošičku tam tak jako no. Se pošťuchují a tak. A vzhledem k tomu, že moje metoda je vlastně udělat co kdyby, ano. Jo, tak jsem si, ale to se tam určitě stalo, já u toho ale to nebyl, jako, jo. Jo, jo, jo. Ne, mě zajímalo, jestli to vyložit. Ne, ale nebo... ty historky jsou jo, tam masivní o těchto těch věcech. Ne, tak to chápu, od člověka dokonce na zemědělství nic jeho nezajímá nikdy. No, bo nebudu tady ty historky. Ne, to ne, ne ale nějakou, jako ne, že bych probíral ne. Klasy nebo výnosy. Ne, ne, ale já jenom, co se povídá třeba u toho pásu, kdy se třídějí brambory a tak. No, ne, to jsem sledoval. Ne, to právě. Chápu to, a já to sám taky miluju. Ale oni na základě toho, že jste teda přinesl ty obrazy zemědělství, tak vás nechali v Galerii mladých vystavovat. Ano. A vy jste tam přinesali obrazy z města. Město, já už dělal a oni to chápali jako podvod. No, tak víceméně to chápali jako podvod a ty obrazy zase nebyly úplně ideální, že jo. Já na to zemědělství jsem dostal tu první výstavu
No a to byla jedna z mých posledních, ta první na 10 let. Na 10, pak už vám dlouho nedali, protože... No pak už oni mě nechtěli dát. Počkejte, my tady máme ty vaše obrazy taky, máme tady fotografie teda, tak mi to k tomu můžeme dát. No ale pak jste teda udělal obraz Nechci v kleci. No a ten byl trošku problematický. Tam byl problém. Tohle jsou vaše obrázky. To já jsem před tím domečkem tady a maloval jsem, já teď maluju takovej etnografický cyklus, tohle je indická část, dva velký obrazy, který visejí výzdárně. A tady jsme si je složili před barákem a vyfotil mi kamarád. Já vidím, ale to jsou poměrně velký kousky. To jsou poměrně velký kousky. Ze 4 dílů, že jo? Prakticky je nemáte dneska kam pověsit, právě kromě té jízdárny. No. Ta jízdárna pro mě byla ideální. A z Mexika jste udělal taky z 8? Mexika jsem udělal dvakrát tak velký. Dvakrát tak velký? Dvakrát tak velký, 5x8 metrů. A teď ještě mám trošku v plánu, že bych udělal třetí část, japonskou, to nevím, jak bude velká. A pak končím s těma cestopisama. Já vám chci ukázat, co já mám doma v pracovně. No. Tak to znáte, ne? Ano, to znám, to jsem... To je od vás tady je napsáno Ivance, ano, srdečně. Ano, protože já jsem vlastně... Já jsem zapomněl to přelípnout. Ano, já je to... Jste mohl vygumovat, to je obyčejná tuška, jo, ale... My jsme točili v roce 1991 s Janem Němcem takovej divoký film Utrpení hraběte, Štenerocha nebo Žáru královské lásky, že jo? Ano. A Jan Němec, jelikož znal moje obrazy, tak mě k tomu povolal, on měl ve zvyku spolupracovat s výtvarníkama, jo? No. Takže jsme na tom docela intenzivně dělali, já dělal jsem tam téměř všecko, tak si jsem i s Ivany dělal jednou takovou tlející mrtvolu v rozkladu. Podle mý skici teda. No ne, dalo to ještě, dalo to práci, ne, nešlo to samo, jo. Tak abyste... Jste hodnej, že jste přišel. No. Tak půjdeme k jádru pudla. Na tomhle filmíku, kde jste... S takovým pobavením popsal, jak jste zmížený dělal klející metvolu. Klející. Teď víte, ta kinematografie, co nabízí za možnosti, že jo. Co? To se může napít, nebo budete... Ne, to je pro vás, to je pro vás. To je, kdybyste cítil hlen, tak že jo, můžete... Jo, můžete splát. Dařil jste hřebík na hlavičku, protože mi zlobí průdušky. Vás zlobí průdušky. Máte to teplý, tak jsem spokojený. Je to teploučky, ano. Ale vy jste tam dokonce, Ivance, ztratil prstýnek, pamatujete si to? No, ona si to pamatuje. Já vás to nezaspávala. A ona vám to... On byl briliantové, no. A ona vám to řekla. A vy jste si myslel, že mi to neřekne? To byl náš jediný společný majetek. Já myslel, že to bylo mezi náma. Ztratil. No, to ještě je to můj velký dluh k ní. No, to já vám to přesně spočítám, jak je ten dluh asi velký. No. Ale zajímavý, jak jste překvapený, že mi to řekla. My o tom mluvíme celý dny. Co jsme mohli mít, kdybychom měli ten brstýnek? Ještě vlastně jste spolu nebyli. To je jedno, ale a už to... A že by ho přinesla jako do manželství. No my jsme bezpodílový spoluvlastnictví. Tak to je něco jiného, no. Já jsem přinesl všecko, ona taky, kromě prstínku. Já to mám v hlavě, fakt. Přitom já ho měl v hlavě, ten prstínek, ale... Neměl jste ho, protože to dostala od nějakého ctitele tehdy, mi říkala. To je jedno, už pak. No, to už je. My bychom si s tím poradili a to už odeznělo. No a vy teď, když už jako neučíte... Tak maluju, no. Tak jste v Brníře. Ale já jsem maloval, i když jsem učil, že jo, mě to nevadilo, já tam chodil si pokecat. Taky tam jsem zaznamenal, hodně se tam učili akty. No, akty ze začátku, no, to je taková normální věc. To by mě zajímalo si to zkusit. No, není žádný problém, protože je tam večerní kreslení otevřený pro veřejnost. Jo. Jistě. Večerní tam si zajdete, kreslení. Normálně si zajdete. Kolik končí to večerní kreslení? Večerní kreslení, tak já nevím, já myslím, že je od 6 do 8, do 9. No. Jo, tam a to tam přijde, můžu si kreslit? Jo. No, prostě se tam přihlásíte a veřejnost tam může chodit taky. No, a tam je jenom jeden model? Já nevím, jak to tam teď je. Jo. No. Bývá tam ale i mužský. A to bylo dole. Abyste se třeba nebyl zklamán. Na mužský nechci. No právě, no. Takže... Na mužský nechci, jako no. Já nejsem veterinář nebo něco. No.
mám zajímavé historky s mužskýma k tomu a nemůžu je tady vyprávět. Proč myslíte? No. Prasárny, jo? No. No, hlejte, třeba holky chtěli za každou cenu mužský akt v ateliéru. No to chápejte. Tak jsme ho objednali, no ale ten pán byl nepřetržitě zrušený, jo? Tak jsme ho zase museli odříct, protože ono to nevypadalo pěkně, jo? No ne, ale tak pak jste jim sehnali nějaký teda akt pro ty ženy takovýho no, tam, uklidněnýho, jo? Taky historka krásná. Přišla tam slečna, já jsem takhle u vchodu ji viděl, ona říká, já tady vrátná volá, to bude model, já jsem říkal, pojďte nahoru, já už jdu na oběd, já vás potom postavím, že jo? Tak ona, říkám, slečte se, ona zašla takhle, to slíkla se a říkám, máte nějaký plášť? Nemám. Tak jsem jí takhle obkreslil nohy, to se obkresluje, zaujala pozice a běžel jsem na oběd. No a teď jí jako měsíc malovali, že jo? A pak ona nikde. A já jsem říkal, kde je ta holka, jo? Ještě to nemáte hotový. A oni říkali, no, ona je nemocná, pane profesore. A já jsem jako říkal, no a tak přijde, ne? Tak to doděláte. Ta už nepřijde. Tak jsem říkal, že nepřijde. No ona to byla studentka teologie. A přišla na portrét. To je blbý. Počkejte, ale ten akt trvá měsíc, jo? No, jak tam tom dělá? No tak to víte, že jo, tak můžou dělat, nemusí dělat do sochařům půl roku. No to můžete zachytit stárnutí úplně. No. Tak začnete a vlastně na konci vidíte, že to je někdo jiný. Měli jsme tam dámu, kde jsme zachytili skoro 8 měsíců těhotenství. Seděla a pomaličku... Ona jak si přibejvala? Přibejvala. Ona mě určitě bude slyšet, byla to příjemná žena, teď žije na venkově a to má dvě děti a s tím prvním dítětem tam seděla modelem. Ta atmosféra je tam pěkná, ty modelky se stanou v podstatě součástí toho kolektivu. Tam, když, kolikrát, když tam nejste, tak oni hrajou karty a takhle tam ty studenti s nima blbnou. Jo. A oni za to dostanou nějaký peníze? Jo, tak chodějí tam prostě, hlavně i studentky tam chodějí, no je to normální, jako, no. Když to jí chlap stojí ve ochrance třeba v Lidlu, že jo, tak tyhle ty typy si, ty, kdyby si tam set nahej na židli, tak to má stejný. No. Ale třeba, rozumíte, já bych ochranku nemohl dělat, ale tohle bych já se mohl přihlásit, ne? Já se tam zbláznil. To můžete klidně, tady, no. A se... můžete, necháme vám i trenky, teda já už tam... Ne, a to je akt, jako nemůžu ovlivnit třeba, jako, k čemu se to může použít. Ne, to je tam, jejich. Jako... No, oni si to dělají, měněj, rozumíte, ten, jak je tam deal, tak jeden chvíli si ho dělá ze zadu, chvíli z boku, ze předu a tak dále. Dneska tam na to máme specializovanou přípravku, která prakticky tento studenta tam pošlete na rok a on nic jiného nedělá, že jo, než figury. Protože si propojuje hlavu s rukou, jo. Tohle to kreslení vlastně má nějaký smysl, že se na něco dívá, má nějakou jo, představu, aby ta ruka ji dokázala realizovat. Potom si pochopitelně dělá svoje volné věci. Ale je to doslova takový dobrý cvičení. Ani o ten výsledek tak zvlášť nejde. Ale vy jste kdysi dělali obrazy ze sídliště a tak dále? No, to jsem dělal, jako to je vlastně taková nálepka. Já tam bydlím, já mám na Černém mostě na sídlišti. No. Já jsem furt na sídlišti celý život, jo. A v tom domečku na tom venku. No. No a to je krásný protiklad, ne? A proč je, bys, mně přišlo, je. Že vlastně, proč by malíř nemaloval na sídliště, když v něm žije? No právě, no, tak ale můžu vám říct, že až se, kdybyste byl na té výstavě a podíval se na to, tak s tím byly velký problémy. No já vy? No, takže já když to někde viděl, oni říkali, ten výhled nikdy na sídlišti nebyli a viděli tam třeba ty baráky namalovaný z okna, říkali, to je Amerika, protože ty pánové v té komisi měli vily všichni, že jo? Jo, takže, tenhle pohled no, tenhle pohled vůbec neznali, jo? Takže vlastně i s prosazováním takovýchto angažovaných témat byly potíže. Potíže, protože oni nepochopili, že to téma je angažovaný, protože že to dělám z okna, no. Že ho sami neznali. No ale tak za tohle vám moc krát děkuju a ostatně za vaši celoživotní tvorbu. Děkuju. Michal Richtein.